Ahoj, zdravím všichni zbratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu Show and Tell. Jedná se o pořad, ve kterém ukazují karty, které nám přišly buď na prodej, nebo mě osobně do sbírky. A hlavně vítejte u prvního showtelu a prvního videa z našeho nového sídla, z mého nového bydliště, mám to teďka spojené, takže budu moci dělat videa častěji a nebudu muset přejíždět kvůli každému kratšímu videu nebo fotce karty do kanceláře. Našli jsme fajn bydlení, kde jsme mohli dát i firemní prostory a i prostory pro osobní bydlení, takže mám z toho velkou radost a nebudu to dál zdržovat určitě. Mám ještě, nafotím, jak celá kancelář vypadá a možná i celé bydlení, ale to si necháme na někdy příště. Teď se jdeme soustředit na karty. A co tu máme? No, za poslední dva dny jsme přidali asi 500 karet Artifacts. A mám tu vybrané ty nejlepší. Kromě velké novinky stěhování nás čeká také novinka toho, že jsme koupili kompletní nabídku prodejce JRS Cards, který prodával vlastně přes Absolut. Je to Milan Jaroš, kterého tímto zdravím. Milan už bohužel na prodej neměl tolik času a vlastně sám člověk to není schopen zvládat takové množství, takže jeho nabídku, vlastně asi 30 tisíc, které jsme převzali my, ale že postupně budeme zveřejňovat a právě Artifacts, které můžete vidět, jsou takové první vlaštovky z jeho nabídky. Takže jdeme se podívat na Artifacts. Přidali jsme do nabídky spoustu ročníků 22, 23 a 21, 22. Nicméně tady máme starší kousky, které už se hůře schání. Tady konkrétně Mario Lemieux na Artifacts 11, 12, Jersey 17, 125. Nádherný karty, tady ten ročník se mi strašně líbil. Potom tady taková spíš zajímavá karta, je to Chet Picard na Artifacts 2013, 14. A je to Emerald Jersey Patch Autograph 3 z 8. Chet Picard vlastně byl draftovaný v prvním kole Nashvillem, nicméně nikdy se do NHL neprosadil, myslím si, že neodchytal ani zápas, je pouze na střídečce a aktuálně chytá v Německu, ale karta je to pěkná za kanadskou juniorku. Pak taková nenápadná Artifacts Tundra, tohle jsou 2007-2008, velice populární. A tohle je paralelka do 5, 2 z 5 a na ní Patrick Marleau a Mark Bell. Další ročník, tyhle jsou tuším 12, 13 a ty se mi právě vůbec nelíbily. Tohle je horizontal varianta, ty karty vypadaly takhle. Nicméně tohle jako nelíbí, z těch artefaktů je považuji za horší. Nicméně tohle je super karta, pěkný patch, horizontal emerald, jersey patch, Enche Kopitar 1924. Potom tu máme Frozen Artifact, tohle jsou tuším oblíbené 8-9 a tohle Authentic Jersey and Patch 13 z 50, krásný patch Rangers Brna Shanahana. A pak tu máme další Emerald Jersey patch, tentokrát držet Swatches a to je Chris Osgood, krásný patch Detroitu, tohle je ročník 10-11. Vracíme se ke 13-14, tady je vlastně Black varianta, patch a tag, tady je vlastně cedulka z dresu, Reebok ještě a patch Arizony a tady Oliver Ekman Larson 4 z 5 a další Black. Ještě vlastně tuhle máme označenou, myslím, že obě dvě, ale podívejte se, má vlastně jenom trošku bílé tu černou barvu po těch hranách, ale radši jsme to označili, ať víte, že to není úplně 100%, nicméně ten stav je parádní na tyhle karty. A další patch tag Black je Viktor Hedman, vlastně ty 11-12 a tam má zase malinko takhle bílou hranu po vrchu, ale třeba ty, jak bych se bál tady té barvy, tak to je úplně super a tady to s tím dresem Tampy, kdy ještě používali vlastně trojbarevnou kombinaci nebo čtyřbarevnou, dokonce když vezmete i bílou, a tak to je krásný patch a krásný tag, je tam vlastně logo Lightning v tagu, to je velice zajímavé, 2 z 5. Takže tohle jsou Artifacts, které již jsou přidané na webu a najdete je v tržišti a s tímto videem přidáme i několik clear card a hlavně přidáme i tuhle krásnou kartu Jasona Robertsona, je to clear cut exquisite rookie
A jsou to 21 a tohle je krásná plastová karta 23 ze 49 limit. Ruký podpis Jasona Robertsona, který stále ještě je v playoff. Začalo se mu malinko dařit, ale přestalo se dařit Dallasu. Bohužel Vegas svojí hrou ničí i Dallas. Tak, pak se mrkneme na SPX, přidáme asi po 40-50 kartách od nových sérií, vlastně doplníme SPX, tak tady je Radiance FX v paralelní red variantě, na tom Marc-André Fleury za Chicago a tyhle jsou, myslím, skoro všechny označený, můžete vidět, po těch hranách jsou malinko bílé, to je vlastně všechno, co je tam za chybu. Ale jak znáte, radši to označujeme, tady vlastně update z loňska James Wagner Mosaic Obsidian Script. Letošní nebo poslední Shadowboxy, Shadowbox Rookies Lucas Raymond, jsou to vlastně silné karty, je prostřed plastový, průhledný. A mé oblíbené Obsidian Rookies Black, vlastně série Black spadá do SPX a na tom Spencer Knight a Lucas Raymond. Takže to byl takový výběr a ještě mrkneme na SP Game Used, tam budeme pokračovat také Raymondem, jsou to Authentic Rookies a pak tyhle krásné Purity inserty jsou vlastně takhle, vlastně vyřízli ten střed nebo ten vzor, tady Eric Lindros, vybral jsem legendy, které jsou mi bližší, tam samozřejmě spoustu nováčků a tahle gold varianta do 150 je Niklas Lidström. A jedny z prvních manufaktur, které se mi opravdu líbí, je vlastně tady ten nejlíbý patch je vytvořen uměle, ale je graficky vytvořen k tomu hráči a většinou tam je buď přezdívka nebo nějaká symbolika toho hráče, co se mi strašně líbí, jsou to taky silné karty. A tady třeba Johnny Hockey, Embroidered in History to jsou, a tady Colton Parayko, Colt 55, což je odkaz na jeho číslo. A tady třeba další legenda, a Trevor Linden, Captain Kenak. Kromě těchto nových karet, právě s tím, že jsme se přesunuli a konečně budu mít čas zpracovat i starší karty, tak můžete se těšit na spoustu, nebo ne tak velké množství jak těch nových, ale hodně starších karet, kde vlastně kontrolujeme stav, protože ten stav bývá kolikrát horší. A jsou tam série, které se ne už tolik vidí, nebo nepřidáváme jich tolik na webu, i další sběratelé. A jako ukázku můžu, určitě půjdu teďka do nabídky tyhle ty in the game různé ty signature varianty. Jo, tady ten ročník Signature Series 2001, 2002, 2003, Millennium 99, 2000. Jo, podpisy tam jsou hlavně, je to tím známé, tady to mi stalo třeba Tomáš Bokoun. A paralelky, takže hodně těchto in the game, between the pipes, tam budou třeba Topps Gold Label, pár karet. Jo, tady tyhle série, které se mi postupně hromadily, nejdou tím hromadným zpracováním, ale takovou detailnější práci, tak těch by mělo být teďka na webu více. A my si dáme soutěž, kdy vlastně po tomhle videu budeme losovat výherce za tuším březen a duben, kdy v březnu bylo Series 2 hobbyčko 21-22 a SPX hobby 21-22 bylo za duben a v květnu, tím, že jsme se stěhovali, tak prodloužíme soutěž zase květen a červen dohromady a dáme si soutěž o Skybox Metal Universe hobby 21-22, takže hobbybox, hodně tě nějakých 3-3,5 tisíce můžete vyhrát pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu a okomentujete vlastně každé video v měsíci květnu, respektive červnu. Vždy se zobrazí na konci videa otázka, na kterou stačí odpovědět, je to většinou dotaz, není to žádná vědomostní soutěž a vlastně čím více videí v tom měsíci odpovíte, tím větší šanci máte na zisk tohoto boxu. A dnešní dotaz se vám teďka ukáže na obrazovce. Jo, já se budu těšit na vaše odpovědi, budu se na vás těšit u dalších videí, už něco chystám a hlavně v pátek také doporučím, a mrkněte na web, nebo mrkněte přímo na web sc.typ.cz, nás čeká balíčková bitva z retaily Upper Deck Allure, kde právě je garantovaná jedna tato krásná karta, je to White Diamond a v limitaci do 50,
že tady v retailboxech plus samozřejmě další padálky a nováčci, takže určitě lákavé. Takže doporučím a to nás čeká v pátek. O víkendu bych mohl zase další videa, přišli Tim Hortons Legends a čekají nás trilogy, takže toho bude zase hodně. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.